Takže dobré ráno, teď to máme úterý 8:30. Dneska mám první hodinu 10 a druhou v 1, takže jsem se mohl trošku přespat. Mám vlastně dva typy dní. Jeden den mám semináře od 8 do 10 a pak mám ještě jeden blok odpoledne. Ten druhý typ, to je právě dneska, to mám hodinu nebo seminář 10 hodin do 11 a druhý blok mám od 1 do 2. Dneska je relativně lehčí den ve škole a rozhodl jsem se vás vzít sebou a ukázat vám, jak vypadá můj den na americké univerzitě. Já už se teď jdu najíst, mám hodinku a půl, než mi začne první seminář, takže to je dost času, takže se můžu v pohodě nasnídat a vy se mnou pojďte podívat, jak vypadá typický den na americké univerzitě. Takhle to tady vypadá 9 ráno a já to mám vždycky takhle od ubytování. Tady je Inter, tam je jídelna, takže vždycky jenom přejdu a mám to kousínek, takže to je super. Co se týče jídla, tak to tady je dost podobný každý den. Na snídani je tady na výběr buď třeba vajíčka. Já jsem si k tomu dneska dal i hash browns a mají takový sandwich, který vám dneska ukážu. Samozřejmě tady mají každý den lívance a spíš sladký snídaně. Vajíčka vypadají, že jsou každý den z pytlíku, protože mají takovou strašně zvláštní strukturu. A na snídani tady nemají zeleninu, takže si k tomu ani nemůžu dát zeleninu. Takhle asi vypadá moje snídaně každý den. Vajíčka, tady je hash browns a tady je nějaký sandwich. Já mám teď přesně asi 5 minut na to dostat se na hodinu, takže musím trošku přidat. První přednáška nám začíná v 10 a dneska mám trenérství a odpoledne mám AINu, pokud se nepletu. Takže to snad stihnu. Tak jo, já jdu teďka z prvního semináře, je 11 hodin a mám namířeno zpátky na Inter, protože teďka mám necelý 2 hodinky, než mi začne další seminář, takže půjdu nejspíš něco do školy. Tak jo, tak já jsem zpátky z prvního semináře, měli jsme trenérství, bylo to v pohodě. Já se teďka jdu mrknout na něco do školy, protože mám necelý 2 hodiny do dalšího semináře. Musím se za ty 2 hodiny skočit ještě najíst a měli se do školy. Většina školy tady probíhá v systému Canvas a je to docela přehledný, tady jsou dny a pokud je nějaký úkol pod dnem, tak to je vlastně deadline na dokončení toho samotného úkolu, takže když se podívám na dnešek, dneska není deadline na nic, na pátek mám nějaký úkol, na neděli a úkoly vidím i v mobilní aplikaci Canvas, do které jsem přihlášený. Vypadá to takhle, tady mám všechny předměty a tady mám vlastně ty úkoly. Je to trošku přehlednější než na počítači, můžu si vlastně rozkliknout jeden úkol a podívat se, co po mně učitel chce. Vidím tam i právě dokdy to mám stihnout udělat, takže to je možná trošku přehlednější než na počítači. Samozřejmě se to na počítači líp dělá. Zatím jsme úplně moc testů přímo v hodině neměli. Děláme právě hodně domácích úkolů nebo hodně prací samostatných. Měli jsme jeden test z matiky, který nebyl úplně tak těžký. Jo, ještě jsme měli na angličtinu takovou esej, takže já se pustím nejspíš do tohohle, abych si to nenechával na poslední chvíli, abych měl pak čas na nějaký třeba i své věci, nebo abych měl čas právě na editování videí a tak, takže jdeme se do toho pustit. Tak jo, já jsem dodělal všechno do školy, s tím jsem udělal video na Instagram, takže to je super. A já se jdu připravit na trénink, protože ze školy jdu rovnou na stadion.
jo, jsme na obědě, já jsem si dneska dal smaženou rýži, zeleninu, kterou jsem nemohl mít na snídani a tohle by mělo být nějaký vepřový, takže doufám, že to bude dobrý. Pro kontrast, tohle co tady jedí normálně k obědu, takže se snažím aspoň trošku si udržet to, co jsem jedl v Česku, tak to jsme dobrý, uvidíme. Dneska nestíháme, máme 2 minuty na to se dostat na angličtinu, takže to z obědu běžíme, na to stihneme, no. Vždycky pozdě. Tak jo, já teďka mám po angličtině, konečně. Je skoro 2:30, já mám namířeno na trénink, který začíná ve 4, ale já většinou chodím hoďku 10 minut tak před, protože potřebuji ještě dělat nějaké svoje věci. Teďka se jdu do tělocvičny ještě pro tapy, které tam jsou k mání. Jinak v angličtině ta hodina probíhá, takže probereme nějaký téma. Na konci děláme, říkají tomu freeride, pak po nás učitel nebo profesor chce, aby jsme o tom napsali. Třeba 300 slov, jako nevím, jak by to fungovalo v Česku, myslím si, že by to všichni udělali přes AI a já bych to udělal přes AI, ale vypadá to, že tady to všichni píšou, takže já jsem to napsal taky a uvidíme. Tak jo, mám tapy. A já normálně chodím tu hoďku předem na staďák, ale přes nás tady dost pršelo a nevím, jestli ten staďák nebude mokrý. Takže přemýšlím, že bych šel do posilovny a udělal si ty svoje věci tam a pak přijdu na staďák. Rozhodl jsem se zkusit staďák, doufám, že nebude mokrý. Jinak tady mají hřiště fotbalisti, my tam jako máme zakázaný chodit, ale byli jsme tady na tréninku. Je to tady strašně příjemný a staďák je tamhle tím směrem, tamhle u těch stromů, co vidíte, tak pod nimi je staďák. Jsem na staďáku, tamhle za mnou mají trénink baseballisti. Staďák vypadá, že je mokrý, takže nevím, kde se budu rozcvičovat. Takhle krásně vypadá staďák. To je asi 30 minut do začátku tréninku, nikdo tady zatím ještě není, takže mám čas si udělat všechno, co potřebuji, na co jsem zvyklý. Mají to poskládaný dost zvláštně, tu rozcvičku, nebo jinak než třeba v Česku. Mám v plánu udělat samostatný video na rozdíly v tréninku v Česku a v Americe. Jinak počasí je hezký, může být takových 25 stupňů, takže to je taky ideální na trénink. Máme dneska nějaký kopce a zbývá mi furt ještě 1 hodina na starý tables, takže tam dneska musím skočit. Včera jsem dal 2 hodinky, dneska dám 1. Do školy už mám skoro všechno hotový za ten týden a to je teprve v úterý. Tak jo, jdem z tréninku. Trénink bohužel nebyl nic moc. Teďka jdem ještě na chvíli do posilovny udělat nějakou práci tam. Pak budu mít čas na starý tables a na to se zase něčeho najíst. Já mám po tréninku, jak můžete vidět, tak tady prší, takže jsem úplně mokrý. Mám asi 5 minut kůzy do jídelny, takže se musím trošku pospíšit, možná trošku popoběhnout, protože začíná tady pršet docela dost. Tak jo, změna plánu, jak můžete vidět, tak tady prší totálně. Nebudu přebíhat mokrý do jídelny. Jdu se nejdřív převlíct, hodit rychlou sprchu a pak ještě budu najít. Kdyby to nebylo málo, tak jsem se ještě nevzal klíče a jsem tady zaseklý v altánku, takže čekám na někoho, než mi otevře dveře, abych vůbec mohl jít dovnitř. Najďte. Tak jo, nakonec se někdo pustil dovnitř a já jsem si dal rychlou sprchu. Teď se budu najíst, je tady 6:30 a já mám hoďku do toho, než mi začínají starý table. Jo, a tady se mi slušejí věci a konečně se můžu jít najíst. Máme po večeři a jdeme na starý tables. Chvíli se nebudu kecat, ale musím si tam odcít ještě 1 hodinu. Tak jo, já mám po starý tables konečně, je 8:30 večer. Já už mám na zbytek týdne volno,
Jsem rád, že jsem si to odseděl teď. Co jsem nezapomněl, chtěl jsem si vzít matiku, úkol z matiky, který máme na zítra. Já jsem si ho nevzal, takže ho musím udělat teďka ještě na pokoji. Udělal jsem nějaký jiný věci, pro týden mám úplně všechno hotový. Tak jo, mám hotovo, konečně. To mě fakt štve, že jsem si nazval ty staré tables. Pro dnešek mám všechno hotový, je 9 hodin večer, udělám si takovou svoji večerní rutinu a je to všechno. Dny se od sebe samozřejmě liší, ale tohle byl fakt takový můj typický den, jak to tady vypadá. No a pokud by tě zajímalo cokoliv ohledně studia nebo sportu v Americe, tak mi určitě neváhej napsat komentář, běž na můj Instagram, kde mám přímo skupinu pro lidi, který tento content z Ameriky zajímá a jmenuje se Cesta do USA. Link najdeš v popisku. No a tohle byl můj den. Zítra celé znova.